Jo, proč všichni odjeli v létě na dovolenou? A já musím tady trčet doma. Co kdybych si taky někam vzala? Ale kam? Třeba do Itálie. Jdu se zapálit. Ještě tohle. A můžu jet. A už jsem na letišti v Itálii. Čau. Čau. Moře je vážně super. Blbý vlny. Ještě se osuším. Pro jistotu se namožu opalovacím krémem. Cosa manchera? 2 gelati, per favore. Grazie. Už jsem unavená. Dobrou noc. U dalšího videa. Ahoj!